To je opravdu po tom, co předvedl Tomáš Werner, dobrá výchozí pozice pro volnou jízdu a že český reprezentant za předpokladu, že si bude věřit do volné jízdy, tak v podstatě může být stále s tím Neškem spokojený. V té volné jízdě má otevřené dveře k útoku na nejvyšší medaile. Pozor, spokojený nesmí být, když neskočil trojitého axla. Myslím se spíš s těmi známkami za to, co předvedl. Asi tak. Artur Gačinský z Ruska. Teprve 17-letý pravý opak Menšova. Svěřenec Alexeja Tatiana Myšinových. A jede krátký program na skladbu skupiny Pink Floyd. Loni bronzový na mistrovství světa juniorů. Čtverný tulup a trojitý tulup. Trojitý axel dost z osy. Trojitý Rydberger. Takhle rychle rotované skoky jsem snad ještě neviděl. Artur Gačinský, jehož velkým vzorem je Jevgeni Pluščenko. Opravdový ruský talent, najednou se opravdu v těch 17 letech objevil nový ruský krasobruslař, který by mohl promlouvat do budoucna. Samozřejmě ještě pořád je to takové hodně juniorské bruslení, konec konců i taková hodně juniorská postava. Gačinský je velmi štíhlý, i proto se mu tak rychle točí jeho skoky, pomalu největší odpor při té rotaci mu dělá ta bohatá kštice. Takže odtočí trojitý skok a ještě visí půl sekundy ve vzduchu, než dopadne. No tak to já bych neřekla, že tam visí. On má tu skutečně velice rychlou rotaci. Je to ještě takové fifi pírko, takže ono to až trošku ještě zmužní. Bude třeba vypadat trošku jinak, ale je to v každém případě z největších ruských talentů a nadějí. A podle mého názoru má taky velkou přednost v tom, že je trénuje v Petrohradě u jednoho z opravdu technicky výborných trenérů, a to
Mišina, který, Alexej Mišina, který trénoval Urmanova a Pluščenka a další plejádu, zpočátku i další ty světové špičky ruského krasobruslení. A on v něj vkládá, pokud vím, velkou naději. Jenže myslím, že ještě právě je to dost juniorské. Přesně to, co jste říkal, je na tom to mládí vidět, ale ještě to není takové to šampaňské, je to jenom víno. Letos už se Gačinský zúčastnil seriálu Grand Prix, byl sedmý na kanadské brusli, šestý na ruském poháru, kde prohrál s Tomášem Wernerem. Letos byl za Menšovem druhý na mistrovství Ruska. Loni nejlepší ruský junior. 73-76. Gačinský překonává svoje osobní maximum a dostává se v průběžném pořadí na první místo. Tak to se nám to opravdu hodně zajímavě skládá. V tuhle chvíli Gačinský první o 15 setinbodů před Van der Perenem a na třetím místě Tomáš Werner ztrácí dalších 7 desetin.